jednoduchý, to mě stačí makeshift, z toho dělám primal. A jo. Jako reálně ten čipový vlog bude, je docela good, no. Tak moment, že máš 30 čipový vlog v podstatě. Ty píčo, dobrý den, jsi mi dal, no. Ty vole. Jako za kolik mě dal, ty kokot, z takovýho úhlu. Aha, nice. Jako s kamena mě lítá, halo? Autor! Kde se nachází autor? Fuck out. Ještě někdo tu je? Já chci moje kolečka na pumpu. Čekaj, on fightí s tím botem, že jo? Jo. Okay. Kolik koleček? Last. No tak, nemám shieldy, kurva. Tam stojí na místě. On ho vyjebal ten bot. Jo, tak ty arka třeba vůbec nejsou OP, no. What? Mužin prostě, pojebanej stream sniper, kámo, co děláš? Chvilku počkám, ale jako můžu počkat na jeden drop a jestli mi z toho dropu nepadne shockwave, tak dělám tohle. Tak to je nice. Ty piča, no, tak ty vole, jsem zase potkal ty vole. Takže mě říct, kdo do piče tryhardí takhle publiky. Další tapex, že jo, samozřejmě. A zase půjde do mě. Jo, samozřejmě. Samozřejmě, že jde do mě. 1v2, ne 2! Co se tady právě stalo? Jeď! Ne, nehraj takhle. On má tady tu broku. Ok, let's go. Ne, co to je? Píč, já jsem se posral. Tady. Jenom tady to. Klidně můžem. Se jenom snažím najít ten shockwave look, pojebanej. To je shockwave, ne? Ne, není. Píči. Solary. Custom teda. Je. Ok, prosím, že jste měli shockwave look. Tam je něco fialovýho. Ok, zlatý spas. Radši se uč kapsy. Co mám zadí? Feel blue ice. Ice. Hej, no díkej. Kolik dává ten look do těla? Tak 60, ne? Ale to co je za blue fight? Zapálíme. On, actually... A já nevím, co bude víc otravnější, jestli tenhle look, anebo
anebo ten flamebow, čekaj, aby se mohl přepnout matra. Jako, já ho nechci úplně fightit, když má papričku. Já nechci moc fightit, když má papričku. Nanu. Nanu. Čau. Čau. Už mi to hodno skončilo, brácho. Ne? Nedal vám tam. Bles to. Ježiš, já jsem kokol, to bylo tak free. Nah. Jsem nevěděl, že tam bude. Pičo, kolik mi jako dal? On jel ty ryby! Počkej, jak to funguje? To funguje, že to někam naházím a odjebu to? Naházíš dvě nahoru, nebo tři, na jeden box a pak prostě to střelíš. Ok, jak to beru? Nevím, jestli musíš hodit dvě nebo tři, aby to prostě insta odmrdalo. No. Tak věta? Ne, to je návek nazvu. No jako ty stinglky jsou dobrá sračka, ne? Halo, jako... To co je za public do píči? Takže u 4 lidi a versa má metalu basku. Má na body, body v publiku. Tomu nezap... Ty vole, posral, ne? To má se nezapálen, co? Co myslíš? Já nevím, třeba nějaký update tajnej. A už někdo pušuje, ty pičo. Ne, ty puš? Co tady kuře, vole? Jenom jedno? A šátka. Taky chicken. Já chci zkusit ty. A jako kolik to dává, když to vybouchne u tebe? Nevím. Třeba jako jestli to nahážeš na box a... Podle mě kilo. 200. Pičo, to bude boring fight a koko, to bude tryhard. Vidí mě healovat? No vidí, kurva. Střel z... Počkej, to je jako podle toho... Ej, co? To je podle toho... To je podle toho, jako čím do toho střel, nebo co? Halo, je tam? Halo, hoříš, bráško? No, z toho bych moc nestavil. No, jako na tohle to nevyzkouším, no. Ten je otravný jako to. Tvo, pam, pam! Dostal. O, počkej, tady je borec. Zaboxuj se! Zaboxuj se! A! Zaboxuj se někam. Tak je tady boxlej, tak sválně. Tři pro jistotu. Co? To co je? Nechápu, proč píšou do chatu, že to dává za 35, vole, když tři dají prostě výmaz. Co je tam za hoka je pojebanýho? Táhni do píči. To je Vive Arena, který by by the way, čete. No víš co, nemusíte oba střílet po mně. Ty pičo, no tak tohle je extrémně cringe. Kámo, uklidni se s tím lukem do piče. Tak mě sereš. Nevím kolik dávaj ty dynamity, vole, to nechci dostat do tlamy úplně. No a jen si stáv ze dřeva. Když to spadne do boxu, tak to docela bolí, vole. A mně přeje, že je na tom spasu větší delay. Tak nic no, chtěl jsem shockwave look a nakonec jsem objevil one shot. Kamo to je jako mega broken, počkej, schválně všechno rychle replay, za kolik to jo? Kolik měl hápek?